Jsem v absurdní situaci, protože jsem vedl kabinetní jednání mezi čtyřma očima s šalfou. A podle mého pocitu možná jsem hloupej, ale podle mého pocitu to bylo dosud vůbec nejdůležitější jednání, jaké bylo vedeno. Pro tuto chvíli bych vás prosil, abyste všechno, co vám řeknu, drželi v sobě jako hrob. Všichni a nikomu nic neřekli. Přinejmenším do chvíle, než se domluvíme, co budeme dělat dál. Jestli tenhle s čalfou kabinetně vyjednaný harmonogram vyjde, tak zmáme 28. prosince jako dárek pro národ Dubček a předsedů federálního schromáždění. Jestli Dubček nebude zase trdlovat a mě prezidentem. Tyto i další převratné zvěsti padaly z úst Václava Havla v ateliéru výtvarníka Josky Skalníka v Praze Vinohradech, kam se vůdčí postava občanského fóra někdy kolem 10. prosince 1989 tajně nastěhovala před osmi úžasnými posluchači Bartoškou, Kryziovou, Křižanem, Kvašňákem, Milotou, Pidhartem, Vondrou a Hanzelem, pořizujícímu jako téměř vždy v o něj dnech magnetofonový záznam, tam odpoledne 15. prosince 1989 vylíčil neuvěřitelný obsah právě absolvované hodinové schůzky s předsedou federální vlády Marianem Čalfou. Jedinečný Hanzelův záznam zůstal ovšem před veřejností několik let skryt v archivu tohoto Havlova osobního tajemníka. V prosinci 1999 Hanzel řekl, že se tak stalo z politických, personálních i jiných důvodů. V roce 1994 poskytl Vladimír Hanzel uvedenou Havlovou výpověď o tajném setkání s Čalfou historikům z Ústavu soudobých dějin. Ať ti s podstatnou částí jejího přepisu, veřejně vůbec poprvé, seznámili v říjnu 1999 účastníky Mezinárodní konference Demokratická revoluce v Československu 1989. S využitím tohoto dokumentu i několika osobních svědectví spoluaktérů tehdejších dějů je možné věrohodně rekonstruovat některé zamlžované nebo i neznámé epizody Sametové revoluce. Jedna z nich se nám například vyjeví při odpovědi na kardinální otázku, jak se mohlo stát, že parlament složený převážně z poslanců předlistopadového režimu zvolil 29. prosince 1989 nejvýznamnějšího představitele opozice jednomyslně prezidentem a jakou roli přitom se hrál bývalý komunista Marián Čalfa. Když v neděli 10. prosince 1989 odstoupil Gustav Husák, byl krátce na to při odpolední manifestaci na Václavském náměstí poprvé veřejně vyhlášen společný kandidát občanského fóra a veřejnosti proti násilí na uvolněný prezidentský stolec. Byl to výsledek několika denních živých diskuzí v rozhodujících grémích občanského fóra a veřejnosti proti násilí. O Havlově kandidatuře se v rozšířeném krizovém štábu občanského fóra hlasovalo 8. prosince odpoledne. Ze 37 přítomných členů jich 31 podpořilo a 6 se hlasování zdrželo. Již předtím se při pražském jednání 6. prosince pro Havlovu kandidaturu bez váhání vyslovili i členové delegace veřejnosti proti násilí. Se zdůvodněním, že druhý zvažovaný kandidát, Alexander Dubček, pro ně nebyl ideálním reprezentantem slovenských zájmů a jeho případné zvolení spojovali s obrovskými politickými riziky. Již za tři dny pod tlakem veřejného mínění na Slovensku však bylo nuceno vedení veřejnosti proti násilí svou podporu Havlově kandidatuře podmínit. Ján Budaj telefonicky tlumočil Havlovi jasnou podmínku. Při jejím vyhlášení musí být zřetelně oznámeno, že nový prezident bude v úřadě pouze do svobodných voleb. Nesmí být zvolen na pětileté období, aby se Dubček mohl o nejvyšší státní úřad ucházet již Příští rok. Tento požadavek slovenské strany měl zažehnat hrozící nebezpečí odklonu slovenského národa od veřejnosti proti násilí, a přitom současně odpovídal postoji Václava Havla, jak vyplývá z jeho slov při diskuzi v krizovém štábu občanského fóra odpoledne 9. prosince. Oni svou absolutní podporu mě podmiňují výslovným a hned na začátku řečeným stanoviskem, že to je funkce provizorní, že to je funkce bojová. Že to je funkce jakéhosi garanta přechodu ke svobodným volbám a v jejich rámci si svobodně zvolené národní schromáždění svobodně zvolí prezidenta. Ať to je už kdo chce, ale že to musí být od prvního okamžiku limitovaný. A to je tak silný politický argument pro mě, že se z něj šíleně raduju, protože strašně souzní s mou privátní touhou nesedět na prdeli na hradě pět let. Podle platné ústavy měl být nový prezident zvolen federálním schromážděním do 14 dnů. KSČ pak přišla 11. prosince s překvapivou iniciativou na přímou volbu prezidenta, ačkoliv disponovala v parlamentu absolutní většinou. Argumentovala tím, že o hlavě státu rozhodnou všichni českoslovenští občané, vyjeví se skutečná vůle lidu a výrazně posílí demokratické cítění, což mělo být pochopeno jako příspěvek KSČ k rodící se demokracii. Zdánlivě nepochopitelný návrh měl být zřejmě pokusem o vymanění se z hluboké defenzívy, do níž byla KSČ po 17. listopadu zatlačena. Celkem oprávněně se domnívala, že vyhlídky jejího kandidáta Ladislava Adamce by byly v přímých prezidentských volbách v souboji s Václavem Havlem, Alexandrem Dubčekem i Čestmírem Císařem velmi dobré. Svou iniciativu přinesli komunisté 12. prosince na půdu federálního shromáždění, kde měla dostat podobu ústavního zákona. To ovšem v podmínkách existence federativního státu představovalo značný technický problém, neboť Čechů bylo přibližně dvakrát tolik než Slováků a na prvním místě by stál problém, jak to udělat, aby nedošlo k majorizaci, k přehlasování většinou. Jinou skutečností bylo, že na půdě parlamentu mělo občanské fórum minimální vliv, tlumočený pouze některými poslanci z nepočetného klubu lidovců. Bylo jasné, že jedinou politickou zbraní občanského fóra Zůstává mobilizace veřejnosti. Při jednání federálního shromáždění ve dnech 12. a 13. prosince se vedle komunistického návrhu na přímou volbu prezidenta objevil také návrh Lidovecký. Ten doporučoval částečnou rekonstrukci parlamentu odvoláním zkompromitovaných poslanců a doplnění uvolněných míst k kooptací, přičemž měla být lhuta ke zvolení nové hlavy státu prodloužena zákonem ze 14 na 40 dnů. K tomuto návrhu se přiklonilo i občanské fórum, které současně souhlasilo s demonstracemi na podporu Havlovy kandidatury před budovou parlamentu s možností vyhlášení generální stávky a rozhodlo se prosazovat veřejnou a jmenovitou volbu prezidenta ve federálním schromáždění. Na Slovensku mezi tím sílila kampaň za zvolení Dubčeka a podle průzkumu veřejného mínění z 12. prosince se pro něj vyslovila drtivá většina tamnějšího obyvatelstva. Tento tlak přiměl veřejnost proti násilí k vydání stanoviska, v němž připouštěla volbu prezidenta z více kandidátů. Také pražské výzkumy dávaly mnohem větší šance Dubčekovi a Adamcovi než Havlovi a jen minimální císařovi. To vše samozřejmě věděli i nejbližší spolupracovníci a přátelé Václava Havla, včetně těch, kteří měli na starost jeho volební kampaň uvědomovali si, že Československo bude v nejbližších týdnech paralyzováno a zmítáno kampaní pro a proti Havlovi. Jehož té době znalo jen malé procento obyvatelstva země. A to ještě většinou v negativním světle. I to, že nastává nejtěžší období od 17. listopadu. Kampaň se navíc měla odehrávat v situaci, v níž média spočívala téměř plně v rukou protivníka a občanské fórum měla pouze nejasně formulovanou možnost tlaku na parlament. Na 19. prosinec byla svolána schůze federálního schromáždění s jediným pevným bodem, který mělo být programové prohlášení federální vlády. Způsob volby prezidenta zůstával otevřen. Do této rozjitřené atmosféry zcela nečekaným způsobem vstoupil Marián Čalfa. Jen málo kdo si tehdy zřejmě uvědomoval, že v jeho rukou byla v tu chvíli soustředěna prakticky veškerá moc ve státě. Byl premiérem, zastupoval prezidenta. Byl vrchním velitelem ozbrojených sil, spoluvelel federálnímu ministerstvu vnitra, byl šéfem Rady obrany státu. Vztah špiček občanského fóra k Marianu Čalfovi byl velmi zdrženlivý. I přes nečekaně rychlé vytvoření vlády národního porozumění, na čemž měl dezignovaný premiér nemalou zásluhu, předpokládali vedoucí představitelé občanského fóra, že v premiérské funkci dlouho nevydrží a jako přechodná figura bude nahrazen někým z vlastních řad. V polovině prosince, kdy před občanským fórem stály problémy těžko řešitelné až neřešitelné, lidé kolem Václava Havla usuzovali, že teprve na konci ledna či v únoru bude parlament připraven na volbu nového prezidenta. Naproti tomu Čalfa byl přesvědčen, že situaci je nutné řešit dříve. Nechal proto 15. prosince vzkázat, že se chce s Václavem Havlem okamžitě sejít k jednání mezi čtyřma očima. Podle svědectví Petra Pidharta se Václav Havel nad tímto Čalfovým návrhem rozlítil jak si to vůbec dovoluje a neví, že z principiálních důvodů odmítáme takovéto kabinetní jednání vždycky jednáme ve skupině a s magnetofonem, rozčiloval se prý tehdy v ateliéru Josky Skalníka. Však také Čalfovo pozvání nebylo přijato s tím, že zástupci občanského fóra přijdou v delegaci. To ale premiér odmítl. Nakonec Pithard Havla přesvědčil, aby na schůzku šel, ale k ničemu se nezavazoval. Když se na podzim 1994 historici Čalfy vyptávali na průběh tohoto separátního jednání, jež se uskutečnilo na úřadě předsednictva vlády v místnosti zbavené od poslouchávacího zařízení, řekli jim tehdy mimo jiné. Vedli jsme dialog, který spočíval v mé představě řešení situace a v opatrných otázkách Václava Havla. Jako dramatikovej se mu předestřel velmi lákavou vizi. Dovedete si představit, že 1. ledna před národ předstoupíte vy a začnete nový rok? Ta představa se mu šíleně zalíbila. Měla v sobě obrovskou symboliku. Co je proti tomu konec ledna nebo začátek února? V příštích minutách pak pětidenní premiér předestřel prvnímu muži opozice technologii na urychlení procesu mocenské transformace. Přislíbil, že se postará o to, aby federální parlament akceptoval Havla jako jediného prezidentského kandidáta a aby s ohledem na slovenské veřejné mínění zvolil rovněž do konce roku Dubčeka předsedou federálního schromáždění. Přísně přitom vycházel z ústavnosti všech změn, byť se měly některé z nich odehrát i pod tlakem. Vysvětl například, jak lze zajistit kooptaci Dubčeka do federálního schromáždění za nějakého odstoupivšího slovenského poslance a jeho následné zvolení předsedou federálního schromáždění. Všechny předcházející i následné kroky budou na sebe logicky navazovat jeden po druhém a vyústí volbou prezidenta 29. prosince 1989. Václav Havel k tomu svým přátelům dvě hodiny poté ve Skálníkovi ateliéru prohlašoval. Ten harmonogram vznikl v první opravdu věcní debatě, co jsem zažil u všech těch kulatých stolů. Byla to debata absolutně k věci kde jsme si říkali u každého bodu, co se musí udělat, co, kdy, jak a proč a vznikl harmonogram, který lze považovat za společné dílo Čalfy a mě. Jednu chvíli vyjádřil vůdce opozice obavu, zda ho parlament ve stávajícím složení zvolí. Čalfa, jak řekl v roce 94 historikům, Václavu Havlovi odpověděl. Musíme využít federálního schromáždění v té kvalitě, v níže navykle hlasovat o tom, co se mu předloží. Pokud možno v jednom šiku, a on říkal, ale oni mě neodhlasují. A namítl jsem, odhlasují, nejsou mali jardové. Metody, které potom Marian Čalafa při tlaku na poslance používal, před historiky do podrobnosti nerozvíjel, nicméně uvedl. Byl jsem opravdu hodně brutální, skutečně. Byli prostě poslanci, kterým se muselo domluvit. Nedivte se, když cítili, že to bude jejich poslední hlasování v parlamentu a také se jim to vyplnilo. Současně k tomu dodal. Musím říci, že jsem se ocitl v nezávědění hodné situaci, protože pro jednu stranu jsem byl komunista, pro druhou zase tvrdý zrádce. To je nevděčná úloha. Na druhé straně byl vytvořen tak silný společenský tlak, který této misi hodně pomáhal. To i za to uvést také Havlova slova, jimiž přátelům líčil předpokládaný premiéru v postup vůči poslancům. Čalfa je bude taky vydírat, a Čalfa má pro ně nebezpečnější argumenty než rozkládající se komunistická strana. Čalfa bude mluvit už s tím, že za ním stojí společnost a národ. Za KSČ stojí co? Ta je v rozkladu, každý z nich říká něco jiného. Mohorita, urbánek a tak dále. To je rozpadající se struktura a ti lidé, jestli nejsou úplně blbí, tak pochopí, že z těch dvou vyděračů je vlivnější ten, kdo je vydírá jménem národa, než ten, kdo je vydírá jménem rozpadající se struktury. Jak je bude vydírat, to je jeho věc a musí mu v tom pomoct Janko Čarnogurský. Podle interpretace Václava Havla se Marián Čalfa ke konci jejich schůzky zeptal. Zda dovole v roce 1990 nevyvstane otázka Čalfova pádu a nástupu Jána Čarnogurského. Dostalo se mu odpovědi. Vaše akcie v našich očích rostou. Porostou-li dál, je šance, že to vydržíte s Čarnogurským ve spolupráci až do voleb. Potom ještě Havel Čalfovi přislíbil, že ho ve svém příštím televizním projevu nenápadně, podmíněně podpoří na oplátku, že se on angažuje v prospěch demokratických sil. Všechny body dohodnutého scénáře obě strany v příštích dnech dodržely a splnily. Marián Čalfa vystoupil 19. prosince ve federálním schromáždění s programovým prohlášením a současně jménem vlády navrhl Václava Havla jako jediného kandidáta do úřadu prezidenta republiky všichni vystoupivší poslanci, včetně komunistických, unizóno návrh podpořili. I to, aby se volba uskutečnila ještě v roce 1989. Již předtím se Čalfa postaral o to, že komunističtí poslanci ukončili všechny iniciativy související s přímou volbou a podrobili se vůli občanského fóra a veřejnosti proti násilí. Když v roce 1994 Čalfa historikům charakterizoval svou roli v oněch dnech, Využil k tomu slova Petra Pidharta. Oni věděli, že chtějí, a já jsem věděl, jak. K tomu potom dodal: Tam je ten prazáklad toho naprosto nevysvětlitelného vztahu mezi mnou a prezidentem republiky, který je dodneška velmi přátelský a mnoha lidem naprosto nesrozumitelný. A pořád se mě ptají, jak se může komunista zpřátelit s dezidentem.